Bacha. A můžeme to Můžeš. restartovat. Ano. No a tady jsou ty. Kurně. Nechtej ubejt. Au. Hej. A creeper další. Puch. No můžeš jako znova, no. Ahojte, já jsem Andy a vítám vás u takového speciálního videa vlastně z vůbec Minecraft mapky a speciální tím, že tady je ještě se mnou Shuffle. Ahoj. Speciální v tom, že sice oba dva jsme Češi, což jste asi jako poznali, ale vlastně Shuffle je teď jak kdyby v Anglii, takže vlastně to máte natáčené kdyby z dvou států a ještě z dvou časových ano. pásem. Takže to je taky zajímavý. Okay, prostě extra speciální to. Ano, strašně. Let's play. A dneska budeme točit takovou mapu, kterou mi poslala Kerry. A nevím, jak je to možný, ale prostě, když se tady připojí vlastně dva, tak já tady vždycky takhle zůstanu uvězněný a Shuffle je venku. Naštěstí já se na ně můžu portnout a tím pádem se dostanu tady z toho vězení. A vlastně, když je tady se mnou Shuffle, vlastně Shuffle jste tady asi na tomhle kanále ještě neviděli, tak máš možnost se to představit. Jo, tak já jsem Shuffle. Teď začínám natáčet videa na můj kanál. Zatím asi nejsou v tak dobré grafice, jako má Andy. Ale snažím se a do budoucna si budu, doufám, že zlepšovat. A jinak, kdybyste nějak slyšeli prostě Shufflin mikrofon a prostě říkali jste, že to není ideální, tak určitě se nebojte, ale Shuffle si plánuje koupit prostě mikrofon, ale musí se našetřit ty peníze, bohužel to není zadarmo. A jinak vlastně Shuffle to ještě nějak pořádně neví, že o čem tady chci takhle mluvit, ale vlastně Shuffle se chtěla dostat na EnergyCraft a já jsem říkal, že prostě pod podmínkou dvě nějaký ty videa, aby členi mohli rozhodnout. A já bych to teď chtěl oznámit i vám, že prostě Shuffle jsem dal pozvánku dostat se na EnergyCraft a vy můžete napsat o tom, jestli byste ji tam rádi viděli nebo ne, takže se to bude záležet i na vás. O, tak to jsi mě teda překvapil. Jo, to bylo to překvapení. Kdyby někdo chtěl nadávat, že prostě není nábor, zase je tam přijetí mimo nábor, tak stačí se podívat na webové stránky, kde je napsané, že nábory neprobíhají a je to vždycky jenom na pozvánky. A my tady teda už půjdeme něco dělat, ne? Jo, takže tady jsem něco viděla napsaného. Jo. Rodina Sufurky. Ale tady co to je? Ale někde tady někde byly ty pravidla, ne, nahoře? Jo, tady je v té česce. Jo, vidíte, tady máte čestu příběh, pravidla, tak já si vezmu pravidla, co tu máme, oprava, to nevím, co to je. Můj YouTube channel, tak na to se taky podívám. Kerry, úkoly, tak ty si můžeš třeba vzít úkoly, jestli chceš, tak a já počkat, ještě přečtu úkoly. Příběh. Jo. A opravu. A já si vezmu original. Takže pravidla. Hraj na peaceful, můžeš i ničit a pokládat bloky, užívej si hru, takže jednoduchý. Vlastně my jsme to tady zkoušeli, možná před videem to uvidíte, že jsme neměli peaceful a všechno nám tady odbouchávalo se. Tak, počkejte. Jo, tady mám. Jmenuješ se Andor Bospotník a tvé povolání je farmář. Jednoho dne si jen tak farmaříš a najednou spadne nějaká modrá koule z nebe přímo na tebe a celou vesnici to změní. Jen ne tebe, ty zůstáváš jaký jsi. Super, tak na mě něco spadne, já to přežiju, tak to jsem nějaký hustý. No. Ale ostatní ve vesnici přestali myslet. Mají hlavě úplně vygumováno a ty musíš pomoct. Jo, to by se dělo na ty vesničani, jsou totálně tupí. Jelikož nic nezvládnou, musíš vše udělat za ně. Bezva. Pak tu mám opravu. Jo, to je k těm úkolům. Úkoly máš ty, ne? Jo, takže úkoly. Počkej, já ti ještě hodím tu opravu. Dobře. A pak tady ještě mám YouTube channel, můj YouTube channel. Nedostaneš, až budeš hodný možná Vánocům. Super. Ten budete mít samozřejmě v popisku. Jo, tak. Takže úkoly. Získej 10 mrkví. Rozmnož slepice, aby jich tam bylo 5. Zasaž strom. Zasaď asi strom. Zasaž. Vyrob si kamenný meč. Opeč si kuřecí maso. Vyrob si prut a chyť nějakou rybu. Jej, tak to mi nikdy nešlo. Mi taky ne. Kup si něco od vesničana, spavni vesničana. Dík na nástěnce, znič nějakou cedulku a napiš tam, co chceš.
postav něco, na co pak položíš vlajku vesnice, a si všichni z okolních vesnic říkají, jaká je to krásná vlajka. Smiley. A ještě tu opravu, nebo to... Jo, oprava. Počkat, to je... Tady ta. Oprava. U prvního úkolu, jež máš získat 10 mrkví, tak ne, získej jenom 2. Super. U dvojky úkolu je... Jo, u dvojky. Úkolu je, že máš rozmnožit slepice, aby jich tam bylo 5, tak ne, rozmnož je jen 1. Aha. Jednou. A to je všechno, jo? A tady mám ještě... Mapa byla vytvořena... Kerry? Kerry? Jo, Kerry se to čte. Jo, takže já to tady asi nechám. Jo, a to tam taky nějak nahážu. Můj YouTube channel, pravidla víme, příběh taky víme, úkoly, když tak se pro ně vrátíme, když to zapomeneme. Tak já bych si to něco... Ale vajíčko, máme tady vajíčko. Bezva. A jako vrátka tam nejsou? Tak ale můžeme ničit bloky. Tady jsou, ne, nejsou, oni tam nejsou. Jo, ne, jsou tu. Jsou. Jsem slepej. Tak já jdu pro ty vajíčka. Zatím si ho nechám u sebe a já bych nejdřív tu vesničku nějak prošel. Jo. Podíváme se, co tu všechno je. Počkej. Syn náčelníka. Ale ty armor standy jsou pěkný. Máme tady čestku. Vidím, no. Meč. Nějaký, tak to je nepotřebný, to nechci. Naštěstí ty mobové tu nejsou, že v pohodě. Jo. Jo, prodám kůře za 10 medů. Za 10 medů. Náčelník. Pan Líšík byl zabit medvědem. 10 dní do velkého lovu. Paní Božka je ztracená. Nové slovo pro záda. Pro cedulky židaní. Jeden židan. Pěkný. Rodina Gotače, nebo jak se to čte? Jo. Jo, tady máme nějaký luk houby. O, já jsem našel to vajíčko na spawnutí toho vesničana. Ono bylo tady, jak máš tu pec, tak tam bylo schovaný. O. Tak já se zkusím podívat, jestli ještě není víc peci, že bys tam nebyl něco schovaný. Jo, tady jsou 2 torčky. A co máme tady? Rodina jak se to sekrač čte? Fivině. Fiv. No, zkus to přečíst. Oh. No, tak to bude asi rodina. Fivině. Kerry sakra, kde jsi to za? Já mám jinak ten emerald, takže ten se bude hodit. Mám vesničana, emerald a jedno vajíčko. A my jsme ještě měli něco s těma mrkvema, ne? Jo, počkat, co to bylo? Tady je ryba. Jo, mám mrkev. Jo. Tady byla v peci, jak máš ten trapdoor. Já ty úkoly radši vezmu sebou. Dívej, tady jak měla tu pec, ten trapdoor, tak tam to bylo. Tady vevnitř, jak je tam to jedno uhlí. Jo. A to je super, že vlastně toto je taková adventure mapa, že to není jenom parkour. Jo, vezmu si jednu tu motičku, ta se asi bude hodit. Tak jak to teda bylo s těma úkolama? No, takže úkoly. Jo, získej 10 mrkví, ale počkat, tu opravu si taky vezmu. To se asi bude hodit. Oprava. Jo, takže... Jo, že máš získat 10 mrkví, tak ne, získej jenom 2. Tak já tady zasadím teda první. Tak, máme tady jednu mrkev. Jo, já ještě jdu najít tu torčku, ať to tam můžeme to rovnou osvětlit. Počkej, to někde tady bylo v těch bednách, je musím jenom najít. Dáme tam torčku a ono by se hodilo i bounil, tyjo, kdyby tady někde byl, by bylo rychlejší. No, ale... A mám další vajíčko od slepice, super. No, povídej, co jsi chtěla říct? No, takže nemáme tady to easy, nebo... Takže se tady asi nespavnutí skeletony. My máme spavnout skeletony? No, z těch kostí Jo, takhle, já jsem to nepochopil. Já říkám, na co skeletona, jo, takhle. Tak ono, když tak to můžeme zapnout, no, tady meč tady máme, takže už to tady A není tam někde úkol spavnout vesničana? Jo, počkat. Spavní vesničana, jo. Bůh, hotovo. Spavnutej a mám tady 22 obilí a dostanu jeden emerald, nebo 17 brambor. Jeden emerald, 15 mrkví za jeden emerald, emerald za jeden za tři chleby. Takže máme udělat vlastně jeden obchod, ne, s vesničanem. Jo, tady je napsaný... Jeden. Nebo počkat. Šlipy. No, kup si něco od vesničena, takže asi jenom jedno z toho. Tak já koupím ty chleby. Který nám budou úplně k ničemu, ale to je jedno.
Jo, a tady ještě něco je dole. Jo, tak já tam hned za toho půjdu, když tak. Jenom udělám ten jeden obchod, jenom najdu, kde teda byl ten. Jo, koupím Emerald 9 čipů, no tak teda už těch... Ale to je jedna, koupím 9 čipů. Tak, hotovo. Takže tohle už máme taky hotové, takže jsme udělali spavnout vesničana a koupit 9 čipů. A co je tady? 15 let, pan Valenta. Cože? 39. Jo, to aha. Asi jako vězení, nebo... 39 let, pan Zima. 3 roky, pan God. Chudák. A já jsem tu nejdýl, ne? Ne, Zeman je tu nejdýl. Pan Valenta, ne, tady je. Paní Bílá, 10 let. Tak jo, jinak tady jsem našel Bownil dokonce, ale jenom jeden. Jo? Takže si zkusit najít další. Tady, tady ne. Není. Jo, mám další, tak ještě jeden aspoň. A tam není. Tak to nevadí, ale tímhle už jsme si pomohli dost. A mám ještě když tak 2 vajíčka dokonce. Oh. Ale nejlepší to bez toho... Ježiš, tady to jak je tam... Tam určitě budou dali ty neviditelné bloky, jak se používají v těch bludištích, že to nemůžeš vidět. Jo, jo. Tak, kam jsem dal tu svoji mrkev? Kde bylo to pitomý pole? Jo. Takže jednou, dvakrát, no a tohle už za chvilku bude teda vyrostlý. Jo, takže mrkve bychom měli teda už jakoby. Rovnož slepice, a jo, vlastně tam to bylo... taky půjde. Je. Protože já nepotřebuju vajíčka, já můžu tady najít nějaký, tady mám semínko jedno, ještě musím najít teda druhý, jestli se nepletu. A bude to hotový. No určitě to je jako pěkný provedení tady té mapky, jako líbí se mi to, že to prostě není furt jenom o tom parkouru a jsou tady prostě taky úkoly. Ale je to i pěkný, prostě máte tady různý baráčky, vlajky, tady různě použití těch vlastně nových bloků, co je v 1.8. Mimochodem tady ten server běží normálně na zakoupeném serveru od Atlantidy, jinak když tak v popisku budete mít ty servery, vlastně pokud hledáte levný a přitom kvalitní server, tak určitě se podívejte na ten web. Ty brďo, já se k té slepici nedostanu. Tak, bezva. Jo. Hej. Takže tady ale napsaný v té opravě, že stačí tu slepici rovnož jen jednou. No, takže to už je hotový. Jo, aha, už. Tak co teda máme ještě, když tak? Máme teda slepy. Pojď, když tak to zkus to přečíst postupně a uvidíme, co máme a co nemáme. Takže získej 10 mrkví, ale v té opravě jsou jenom dvě. Získej jen dvě. Tak to nemáme. Potom rozmnož slepice, aby jich hotovo. Bylo pět, ale to jedna, ano. Zasaď strom. Jo. Tak jdem zasadit strom. Jo a jo. Takže když tak zkus zase v nějakých těch čestkách hledat ten sapling. Jo, mám ho tady. Jo. Tak zasadíme strom. To bych chtěl někde úplně na nějakým epickým místě, tyjo. Kam ho tady hodit? Kdyby tady byl někde prostředek. Jo, tady za ten barák ho hodím. Kdo tady bydlí? Godche. Rodina Godche. Tak tady budou mít takhle strom. Tady ho dám. No, není to uprostřed, to je jedno už. Tak, zasazený jo. Strom. Co je tam dál? Potom 2000 years later. Pyropsí kamenný meč. Takže teď by to chtělo teda najít. Jo, stone jsem tady někde viděl, což je super. Fakt to je super. Kamenný meč je tady sice vyrobený, ale my se můžeme vyrobit, takže jdu najít ještě tyčku jednu. Omlouvám se, spadly mi sluchátka. Se stane. Ne, tady nic není. Oh, tady je nějaký kukrabit, chudák králík, tady je osmažený. No ale super, jako mám si tady vyrobit meč, ale jak si tady nemůžu najít ty tyčky? Andy? No? Mohl bys dát to, protože teďka střih? Že teď střih a za chvilku zase uvidíme. Tak jsme teda zpět, všechno se tady vyřešilo a tady jsi nic nenašla, že? Nějakou tu tyčku? Ne, no tyčku, počkej, já jsem tady něco viděla. Ne, tady ne. Tak já se jdu podívat do toho vězení, jdem někomu něco ukradnout. Chudáci ty, oni tam už skoro nic nemají, jenom tady mají vodu. To mi spíš jako přijde, jo tady je tyčka. To spíš ta voda mi spíš přijde jako hajzlík, jako, protože jako chudáci jako nevím. Jo, tady máme cukr. A tady je nic, takže tyčku mám, takže jeden meč je. Ano vlastně ta mapa je dělaná, že jsem měl točit sám, takže ono tady asi dvakrát to nebude, ale řekl jsem si, když tady se mnou to natočí shuffle, že třeba spoj, takhle se, že třeba
se podívat takhle na její channel. Teď tam sice moc videí nemá, ale určitě tam bude víc. A určitě má jako, prostě jsou ty videa vtipný, dobrý, takže se můžete na to podívat a řekl jsem, že to aspoň nebude taková nuda. Že přece je to lepší, když ty videa točí víc lidí a když to jde. Když se nějak jde dohodnout a po dlouhé době jsem se s někým dohodl, že to je taky super. Takže ano. Máme ten meč. Tak a co máme teď dál? Tak teďka další úkol, potom meč je opět si kuřecí maso. Jako, to jsme si jako spavili tu slepičku a teď ji máme zase zabít, že? No, možná jo, nebo já se zkusím teda podívat, ať jsme trošku milosrdnější, jestli není náhodou někde v bedně, víš, třeba. Ty už bys ji hned zabila, ty ostice, ty vrahu. Ne, tady nic není. Co ty vesničane, co tu chceš? Rybu. Rybu, ti dám klidně rybu, běž pryč. Jo, tady to nebude. Jo, tady už tady jsou opečení ty králíci, no asi tu slepici fakt bude muset zabít, no tady máme ten meč, no. No ne, já ji zabiju originálně, já budu lukem zabíjet. Já mám ty šípy, jestli chceš, jak jsem už si mám, koupil. Už mám. Já jdu tak... mrknu do toho vězení, jestli tam není. A jestli jo, tak budeš vrah. A půjdeš do toho vězení taky, tady udělám, tady přepíšu cedulku. Oh, tady je nějaká páčka. Já tam nedošáhnu. Jo, to mám být asi jenom na ozdobu. Teď jsem se taky asi všiml, když je to víckrát. Jo, tak tady nic není, takže se to fakt musí zabít. S té malé asi nic nespadne, takže tady pryč. Ty zabila jsi i tu malou? Ne, to ještě tady je. Tak tu nezabíjej, zabij jenom ty velký, s té malé v prd nespadne. Já radši jdu pryč. Tak, máme teda kuře, jo? Jo, máme. A jdem si ho opíct. Tak tam bylo někde uhlí v té peci, ne? Jo, myslím, že tady v téhle. Tady, ne, tady, ne, já nevím. S tím, jak tam je ten trapdoor na té peci. Tady. Jo, tak já jej tam dám, to, aso. Bezva, takže toto už máme taky hotový a ta mrkev ne a ne růst. Mhm. Zapnem moby a jdem zabít nějakého skeletona. Takže a další úkol, vyrob si prut a chyt nějakou rybu. Jo, tak myslím, že ještě ta mrkev bude jednoduchá. A ty jenom, jak se vyrábí prut? No. Ty by mohl být hotovej. To teda jo. To už je pro nás těžký ulovit tu rybu. No. Ale to je dobrý, my tu rybu neulovíme, protože nevyrobíme ten prut. To není nic. Hej, Kerry. No to ještě bude zajímavý. Tak, já se podívám zase do toho. Jo, tady mám jednu tyčku a jeden ten string. A myslím, že ještě budeme potřebovat nějaký stringy. Jo, druhý jo, string, třetí dobrý. String a ještě nějakou tyčku, ne? Dvě myslím. No. No. A teď žádná není. Tak tady bylo napsané v těch pravidlech, že můžeme ničit bloky. Ničit bloky a tak, no. Takže zničíme nějaký dřevo, nepodstatný. Jo, já tady zničím tohle. Pojď. Bezva, getting wood, paráda. Tak proč vůbec jsem tu tyčku tak pracně hledal, tyjo. Tak, a jak se teď dělá ten prut, že by takhle? Tak. Ne. Víš co, zkus to ty. A teď jako já jsem nikdy jsem nekraftila prut, nikdy. No já taky ne právě. A teď jak jsem to tam ukazoval, to je dobrý. Počkej, já mám jenom jeden string. Jo, já jsem ti to, ono, já jsem to asi zase vzal, tady to máš. A. Tak já jsem to kraftil, jak si všichni si řeknou, tyjo, ten je blbej, u tebe to aspoň nejde vidět. Já nevím, jak se kraftí. Už to mám. Já jsem tam dal jenom ty dvě tyčky. Já jsem to dávala tři, ale nějak jinak. Tak, na. A teď to musíme teda ulovit tu rybu, že? Jo. Takže tak teď... tady. Tady. Ne, třeba. Ne, tady nemůžeme. Počkej, kam jsi mi utekla? Za tebou, ne. Já už tě vidím. Kde jsi chtěla chytat ty ryby? Já nevím, tak tady nikde není voda. A ono je jenom tady. A kdybychom to tady odkopali? Můžem, ale já podle mě ono to nebude tak snadný, protože myslím, že tam musíš být nějak určitou hloubku té vody. A no, určitou ale šířku. Tak kde chceš vzít vodu? Aha, no, a ještě tady to ještě zamrzává.
Tak počkat, ty torčky musíme k tomu dát. I jo. To by možná šlo, ale pochybuji, že to tady půjde. Tak, když tak rychle přines ty torčky, to tady odkopu. No, to by mohlo stačit, tak, paráda. A nahodím tam ten prut. No, ne, to podle mě strašně nízký. Tady nemám šanci chytnout. Tak nevím, jak bychom to udělali. Vezmu tam z té pece a normálně řeknu, že jsem ji ulovil. Ne, tak počkej, furt chytrý, počkej chvilku. Čekám, čekám. Ještě chytej. Chytám, chytám. Jo, mám rybu. Fakt? Ty jo, prvně ulovená ryba. Co ti tam chtěla hodit? A další ryba. A to je upečená, víš, to je trošku jako... Jasně, běžně se ve vodě chytají upečený ryby. Počkej, já ti dám nějaký ty... Dáš se pít ty? Tyčky? Styky? Cože s téma chceš dělat? Ne, jakože tu rybu, že bys si s nima opekl. Já si mám i opíct? Daj se pít tyčky, prostě jako spálit. Pít tyčky. Pít. Běžně jí popečenou tyčku. Křupavé. Ano, křupavé tyčky. Tak, tam ta ryba je opečená, že to je taky hotový a teď už jenom asi tu mrkev, nebo ještě tam něco bylo? No, ještě víc úkol, tady je. Aha, kup si něco od vesničena, to jsem splnil. Spavní vesničena. To jsem splnil. Jdi k nástěnce, zniž nějakou cedulku a napiš tam, co chceš. Tak, teď schválně si uhodneš, co tam napíšu. Já nevím. Tak. Pamatuješ, ne včera? Z toho jsem vlastně dával i ten screen na Facebook, takže kdo sleduje Facebook, tak teď pochopí, s kama to bylo. A jinak tohle, který nebyl nějak zlé, ale prostě znáš to, mapa se dohraje a pak se zničí. Tak, tohle už máme taky hotový, tak ještě něco? Jo, takže tady potom... Postav něco na... Co pak položíš v lajku vesnice? Ať všichni z okolních vesnic říkají, jaká je to krásná vlajka. Takže nějaký něco postavit na a na to dáme vlajku, kterou tu vlajku jsem tady někde viděla. No, vlajka tady někde tady, byla. Tady. Jo, tak teď sehnat nějaký stavební materiál. Já mám u sebe 3 kobly. Takže dobrý. Já u sebe nemám žádný blok. Tady je vlna, takže to se taky může hodit. Oh, já jsem našel kost, já jsem úplně blbej. Já jsem normálně teď našel hromadu kostí v jedné bedně. Jo, tak to mrkev tam to. No, takže ono by to, těch mrkví by šlo udělat i víc. Takže mrkev už taky bude splněná. Vlastně získej 2 mrkve, že? Hej, proč to tady neroste? Já už jsem tam dal tolik bouny, to není možný. Já jsem to sice teď jako kdyby rozložil, ale to už by to snad mohlo jít. Ačka, já si radši vezmu víc toho bounilu. Tak. Jako tam byly celou dobu kosti, nebo Bohumil? No, kosti. Aha. Tak, a mám 7 mrkví. Takže pohoda. Jo, takže teďka už jenom nám zbývá postavit nějaký ten blok, na který dáme tu vlajku. Jo, to je všechno? Tak, teď uvidíte moje stavěcí umění, jo. Tak, vlajka bude někde tady. Dáme tak, tak. Já potřeboval ještě jeden kobl. A já nemám krumpáč. Já mám kobl. A takhle jsem to zrovna nemyslel, jsem to chtěl dát jako víš, jakože by to byl jeden kobl. Tady by byl jeden kobl a ještě tady, víš, jakože by to bylo tak jako uprostřed. Počkej, tak tady máš ještě 2, nějak to zprav. Spíš najdi krumpáč. Ten tady někde byl, nebo ne? Nevím. Počkej, takhle, takhle. A jenom, nebo já to ukopnu rukou, to je dobrý. Já tady je krumpáč. Ne, dobrý, já jsem bojde za tou kopnu rukou. Já mám tak tvrdou pěst, že mi to nic se nestane s kostma. Tak, takhle, víš? A tady se dá ta... Jo. Tak kdo jí tam dá? Ty tam můžeš zapíchnout. Počkej, ještě dáme takhle na vlnu. Jo. Wow. To se mi strašně líbí, jak to teďka přidali. To je pěkný. Tak, ještě tohle můžeme dát takhle okolo.
Jenom ta vlajka trošku ukazuje blbým směrem, jako tady to neuvidí. No tak slepičky to vidí. Jo, to je vlajka pro slepičky, bezva. To je originální. A víš teď, co nás čeká. Jo. Nejoblíbenější čas, když dohrajete mapu. No já teda určitě Kerry strašně děkuju, teď prostě, že postala takovou mapu, fakt se mi to líbilo, ten styl je fakt pěkný. Není to prostě jenom o tom parkouru, se mně moc parkour nejde, ale taky by to bylo pěkný, ale prostě tady se mi to líbilo, že jsme plnili takhle úkoly. Samozřejmě bylo super, že tady byla shuffle a ty to tady spolu odbouchnem. Jinak mě se taky tady ta mapa strašně líbila, že to není jenom o tom parkouru, bylo to fakt super, se mi to líbilo. Mhm, tak já už mám kreativ. Já si to udělám takhle, gif. TNTčko má jaký IDčko? 46? Já odpíšu nové TNT. Já jsem to zkoušel minule, mě to nechtělo dát, jako podle jména. Mě taky to nejde. Tak já si dám kreativ. Tak, jenom bych to tady celý takhle obestavěl. Celý to nějak spojíme, všechny ty budovy a pak to normálně na jednom bloku odpalíme, ono by to mělo odpalit všechno. Takže bych to tady nějak takhle ohraničil. Tak. Jo. Tak to zase čekám, můžeš odpálit. Tady, nad tebou, za tebou, před tebou. Jo, tak odkud? Já nevím třeba, jak jsou tady ty dva bloky. Počkej, na to nemůžu pokládat, že? Tak normálně vem zapalovač a zapal to. Tak to bude lepší, no. Takže, jo, tady. Tak jdeme na to. 3, 2, 1, teď. Pryč. Pryč. Bůh. Oh. Hustý. No tak... Oh. Ono to ještě něco přežilo. A zase ty vesničani, já nechápu, jsou se nesmrtelní. Jak to? A vězení? No vězení je taky... Ale oni žijou. A počkat... Aha, tak jeden nežije, no, to zdrhlo. Kdo to byl? Byl nějaký... Ty. Ne, já jsem upřel. Tak, tady a ostatní přežili. Tady bys viděl, jak já jsem hrál jednu hru, vlastně se jmenoval, myslím, to bylo Enclave a to byla vlastně první mise za tu stranu dobra. A tam prostě byla nějaká ta zlá a oni prej už si jdou pro mě, teď mě zachránil a že já jsem tam prostě navždy uvězněný. A teď oni tam střelili a zabili ju. A já jsem se díky tomu dostal ven. Já říkám, no jen si machru, vidíš, jak to prej, tak teď si zmachrovala, dívej, jak to dopadlo. Tady, no ta torč tady ve vzduchu. Oh, jak včera ty TNTčka tamto. Ještě tak se mrkni normálně na moji fan stránku a tam to uvidíš. Jsem tam hodil screen. Tak jako hezká mapa. No. Furt tady u taboráčku můžeme být. Sice jenom jedna půlka, to nevadí. Ale s nima nám tady nebude. Jinak určitě, Kerry, můžeš napsat, jak to stavěla dlouho. To mě by fakt zajímalo, ale fakt to bylo pěkný, no. Já jsem teda nikdy nic takového ještě nehrála. Já jsem původně tady to chtěl dát na vedlejší channel, tak můžete tam napsat do komentářů, jestli byste to chtěli vidět na hlavním nebo na vedlejším channelu. Kdyby mě zase někdo něco poslal. A ještě se Kerry omlouvám, že to točím tak později. Asi už to tady mám, no, hodně dlouho. Asi už konec, ne? Ano, asi ano. Ještě tady dám králíka sem. Do díry. Do díry. Šoupnem ho tam do díry. Rutíka. Tak. Tak já teda děkuju za zhlídnutí, určitě se podívejte na Shufflin channel. Nebo jak bych to skloňoval, zase ono si ty anglický fakt slova špatně skloní. A ano. Já se budu těšit u dalšího videa a třeba zase někdy video se společně video s náma dvouma. Takže ahoj. Ahoj.